Ahoj a vítejte u dalšího videa a v dnešním videu si ukážeme nové auto, které se jmenuje Panthery. Jak můžete vidět, tak to momentálně vypadá bez žádného tuningu a nachází se na Legendary Motorsports a stojí 2 miliony 170 tisíc. A my si teď toho přešáka půjdeme vytunit. Jak můžete vidět, patří do kategorie Sports. Ano, 100%, to je klasika, na tom se nic nikdy nebude měnit a jdeme na to. První koneční úpravy. Tak se ukaž. No to nepadá špatně, se mi docela líbí. Toto už teda moc ne. Když tohle, uvidíme no. Popravdě nemám ani vybranou žádnou barvu, co bych na to chtěl. Tak uvidíme, co vymyslíme. Dáme tam takhle černou. Přemýšlím. Karbu ne, ale dáme tam asi takhle černou bych tam dal. To nejprá špatně. Tak, jak to vypadá tady vzadu? OK, to nejprá špatně. Tak, OK. Toto se mi popravdě moc nelíbí. Mně se teda nejvíc líbilo tohle. Že jo, tohle, přesně tak. Takže to dáme. Engine, 100%, to nejlepší. Tak, výfuky. Že jsem jako už nic nevidím, to vím, že mi někdo říkal, že se to dá nějak vypnout, ale já jsem zapomněl jak. Bylo to jedno na streamu, jsem zapomněl, jak se vypne výfuky. Uletík. 200 nebo 2000 hodin na GTAčku a nemůžu vypnout výfuky. Uletík. Ok, to ty černé nevypadají špatně. Takže si dáme ty černé. Tyhle ty GT. Tak. Nějaký grily. OK, to nevypadá špatně, chromovaný, dáme karbonový, když to nevím, asi bych nechal ty základní, nechal bych ty základní, tak hud, to nevypadá špatně, to se mi líbí, no tohle, nevím, co nám tady ještě nabídne, to je takový zvláštní. Se úplně nelíbí teda popravdě, takže tam dáme, asi tohle bych vybral. Tohle dáme, tak paráda. Můžeme změnit interiér, jo, můžeme takhle jenom sedačky, tak abych nechal ty základní sedačky, mi se to líbí. Většinou víc ty základní sedačky než nějaký jiný. Livery, tak uka. OK. Ta klasika, čárky. OK. S tím by se dalo něco vymyslet, něco pěkného, tak já si to zatím dám. A to je vše. Tak si dáme teda tohle a nějak to upravíme, no. Snad to bude nějak pěkný. Ok, to je taky fajn, to aspoň do nás pak nemůže moc střílet. Tak si asi dáme teda... dáme teda karbon. Tu nic a ikka barvičky. Dáme asi klasik. Růžový. A zatím kouknem. OK, to tam vypadá špatně. Na gold. To vypadá hodně dobře. Bronz. Ty krásy, už jsme takhle brzo našli výherce. A asi jo, ten gold tam byl úplně luxusní. Tak teda jo. Ty krásy, tak. To si myslím, že tady ta držíme trošku díl. Dal tu všem secondary a když se tam nic nemění, takže si dáme jedno, tak ráde. Crew logo. A tak jo. Ještě střecha. Tak uka. OK, OK, tak to vypadá ještě mnohem líp. Takhle. Tak prosklený. Ti kráso. Ale ne, nechci to asi prosklený. To se mi líbí asi nejvíc. Takhle to necháme. Probíhá takový, ještě tohle. OK. Vypadá špatně. Ale jdem dál. OK, OK. A jinak už nic. Takže se mi nejvíc líbilo tohle. Paráda. To si dávat nebudu. Spoiler nějaký, uka.
To musím říct, že mi to auto zezadu připomíná trošku Jester RR. Tak trochu. To vypadá tak podobně. Myslím, že to třeba i takovýhle nějaký, nevím, přemýšlím, jaký spoiler se tam dáme. Chci nějaký menší. Dám asi tenhle. Snižovat to nechci. A tohle je turbo. Ukaž ty kola nepadají špatně, abych nechal i ty základní. Mně se vždycky líbí ty základní kola, co tam dali Rockstaři, to škoda, že nemůžu barvit. To bych musel dělat ten glitch. A okna necháme a to je vše. Tak. Je to jeden projet. Nové auto se pojede trošku rychleji než to minulý, ale to asi jo. No snad určitě. Tak jedem. Ty krásu, docela si to jede. Tak to je fajn. Tak to je hodně fajn. Nekoukal jsem, jestli už jsou nějaké statistiky tohohle auta, jako je jeho maximální rychlost. Já musím říct, že teda docela driftuje. Když takhle jedete do zatáčky, no vidíte. Takže asi na drift je dobrý. Ale takhle nějaký závady úplně to nevidím. Protože vidíte. A už šel do toho, do smyku. Pozor. Není to špatný auto. Nejpadá špatně, ale to řízení to je trošku těžší, no. Jak pořád dáte jenom trošku, že chcete zatočit a už jede. Už se nedá ovládat. A jak nevypadá špatně, no. Zadově vypadá fajn. Ale na drifty, pokud s ním budete určitě driftovat, tak proč by ne? To by nemuselo být špatný. I když to možná i na ty drifty to bude trošku těžší s ním jezdit. Ale tak vy jste pro mě lepší drifteři než já, že to snad zvládnete. Nic, ale jako jezdí fajn, pokud jedete na rovince, tak pro mě to jako dokáže mít nějakou rychlost, ale jak to potká zatáčku, tak už asi letíte pryč. Ale to je pro dnešní video vše. Já doufám, že se vám dnešní video líbilo. Byli psát za like, odběr, komentář a nějaký do sdílení. A pokud mě chcete podpořit, tak se můžete stát členem. Jako je Cookies, Pegasus, August, Black, Roxy, Taffy, Adreman, Matyáš Šarsadvět, Vítek Straka, Holub Lukáš a Big Homians. Díky homies, mějte se a ahoj.